pořadu Naše Evropa na TN Live dnes diskutovali europoslanci Luděk Niedermayer z TOP 09 a nezařazený europoslanec volený za SPD Hynek Blažko. Mluvili o tom, zda by Česká republika měla přijmout euro. Přijetí eura stále rozděluje Českou republiku na dva tábory. Hosté pořadu Naše Evropa se postavili do pomyslného čela každého z nich. Lidi skutečně to euro nechtějí. A že se to týká jenom těch korporací a těch velkých hráčů finančních v České republice. Občané prostě jsou proti tomu. Naopak pro zavedení eura je Luděk Niedermayer. My jsme ekonomika, která geograficky je v centru Evropy a která je hlavně velmi vysoce provázaná s ekonomikou eurozóny. A to znamená ty výkyvy kurzu, směnného kurzu koruny vůči euru, různé transakční náklady tu naši ekonomiku brzdí. My jsme se právě lidí v ulicích zeptali na to, jestli by Česká republika podle jejich názoru euro měla přijmout. Nevím, žádný rozdíl v tom není. Myslím, že mít jednotnou měnu je skvělý nápad a odpadne takový ten problém jako exchange rate. Žiju v zahraničí a vím, co to přineslo, to zavedení eura. Přineslo to jenom dluhy. Pane Blažko, vy jste několikrát již říkal, že Češi nechtějí euro, tak proč jsou za vás skeptičtí? Oni považují korunu za jakýsi výraz české státnosti. Máme i tu korunu tady desítky let. Možná už dneska víc jak století a prostě lidi jsou na to zvyklí. Neberte jim to. Podle jeho oponenta by mohlo přijetí eura zlepšit životní úroveň lidí. Často říkám takové přirovnání, neudělá se Zimbabwe Švýcarsko, ale je to takový malej kousek, malej střípek mozaiky, který může tu konkurenceschopnost ekonomiky zvýšit. Na celou debatu se můžete podívat na webu TN.cz. Redakce a Dominika Zelenková, Televize Nova. Dobré odpoledne, vítám vás u další debaty přímo z budovy Evropského parlamentu v Bruselu. Dnešním tématem bude euro. Měla by Česká republika přijmout euro? Co by to znamenalo pro české lidi a jak dlouho může vůbec ještě Česká republika odolávat v případě, že se k přijetí eura zavázala při vstupu do Evropské unie? To proberu se svými hosty. Pozvání dnes přijali Luděk Niedermayer z TOP 09. Dobrý den a díky za pozvání. A na dálku se k nám připojí také Hynek Blažko, nezařazený europoslanec zvolený za SPD. Všem přeji krásný den i vám, paní moderátorko. Úvodem tedy asi ta nejdůležitější otázka, která se nabízí. Měla by Česká republika přijmout euro? Proč ano, proč ne? Začnu u vás, pane Niedermayere. Podle mého názoru by měla, a to ne kvůli tomu, že se k tomu zavázala, ale protože České republice by vlastně to euro slušelo. A to ne proto, že by to hezky vypadalo, ale protože my jsme ekonomika, která geograficky je v centru Evropy a která je hlavně velmi vysoce provázaná s ekonomikou eurozóny. A to znamená ty výkyvy kurzu, směnného kurzu koruny vůči euru, různé transakční náklady tu naši ekonomiku brzdí a přinášejí navíc riziko. Výsledkem toho je, že naše ekonomika by mohla růst trochu lépe a kdyby trochu lépe rostla, tak by se v ní lépe žilo. Čili jednak já považuji euro za úspěšný projekt, ale hlavně se to dívám z pozice České republiky. Česká republika byla, je a bude na to velmi dobře připravena a měla by z toho velký užitek. Stejná otázka i pro vás, pane Blažko. Za vás měla by Česká republika euro přijmout? Já tady budu tlumočit názory lidí, se kterými se setkávám a kteří říkají kategorické ne přijetí eura. Z jednoho jednoduchého prostého důvodu, protože korporace a tady taková ta vzletná slova, co tady zazněla, tak lidi vůbec nezajímá. Lidi zajímá, v jakém kurzu jim budou měněny jejich úspory. Kdo na to bude mít vliv? Evropská centrální banka? No potěš pánbů, protože Evropská centrální banka tím, že my si zavedeme euro a ona stanoví pro nás procenta, nebo respektive kurz, v jakém to budeme měnit, nebo bude se ta koruna měnit na euro. Takže protože Evropská unie je pokrk v dluzích, no tak potřebují další zdroj příjmů
což se nabízí a je na snadě, že obětním beránkem bude Česká republika. Proč nemají euro Poláci, proč nemají euro Maďaři, proč nemají euro Dánové a další státy? Proč? Protože je to pro ně krajně nevýhodné. A pro nás to bude rovněž tak krajně nevýhodné. A bylo by potřeba se ptát lidí. A kde si jsem narazil jsem na takovou tu, že 2/3 Čechů euro odmítají. Jedním z argumentů pro přijetí eura je inflace. K tomu mluví například data z listopadu letošního roku, kdy Česká republika měla inflaci kolem 8%, země eurozóny zhruba kolem 2%. Teď se ale karta obrátila a Česká republika se svou korunou má naopak jednu z nejnižších inflací ze zemí Evropské unie. Tak jaký na to tedy máte, pane Niedermayere, pohled? S tou inflací, s tou škodou, která udělala inflační epizoda v České republice a jinde, ta škoda se neměří tím, kolik je právě teďka v dubnu roku 2024 inflace, ale v tom, jak velký dopad ta inflace měla. A to znamená, jak říkají ekonomové, kumulativní inflace. To znamená od začátku té inflační vlny a to je bohužel v České republice jedna z nejvyšších. Protože my jsme kvůli té velmi vysoké inflaci museli přistoupit k velmi vysokým úrokovým sazbám, tak se nám tu inflaci podařilo srazit, ale za cenu zpomalení ekonomického růstu. A zároveň ta velmi vysoká celková inflace znamená, že lidi přišli o své úspory. Čili to, že právě teď některé země jsou ve fázi, kdy mají tu inflaci nižší nebo vyšší, to nic neříká o tom, jak velká byla škoda té inflace. Ale já bych byl rád, kdybychom se dostali k několika těm věcem, který tady říkal můj kolega poslanec, protože mě až překvapuje, kolik chyb bylo možné napáchat v tak krátkém vystoupení. Jestli dovolíte, abychom se k tomu nemuseli zbytečně vracet. Pan poslanec se ptal, kdo určí, jakým kurzem se budou koruny měnit za eura. Ten princip je dávno stanovený v pravidlech a ve smlouvách. Je to ten kurz, který platí na trhu ve chvíli, kdy země vlastně dosáhne to rozhodnutí, že přijme euro. Neurčují to žádní byrokrati, je to směnný kurz. Já jsem byl součástí ve své práci toho výboru, který se tímhle zabýval pro ostatní země, či dokonce to znám ze své zkušenosti a není to žádné tajemství, tak mě to překvapuje, že to pan kolega neví. Padá tady, že aby to bylo výhodné, tady je dobrý si uvědomit, že ta výhodnost se měří jinak pro toho, kdo má dluhy a pro toho, kdo má úspory. Když máte úspory, tak chcete, aby ten kurz koruny byl opravdu silný, protože za ně dostanete euro, ale úplně opačně se na to budete dívat, když máte hypotéku, protože v tom silném kurzu budete těch euro hrozně moc dlužit. Čili vlastně to záleží na situaci jednoho každého člověka a zároveň stejně tak pro celou tu ekonomiku, která vlastně generuje to, jakou máme práci, jaké máme příjmy, má silný kurz nějaké výhody a slabý kurz nějaké výhody. Čili tohle se opravdu takhle nedá říct a fascinuje mě výrok, že Evropská unie pokrk v dluzích, protože my oba s panem kolegou předpokládám víme, že Evropská unie se systematicky nezadlužuje. Maximálně se zadlužuje na krátkou dobu, jako například tou pocovidovou finanční injekcí, ze které Česká republika taky benefituje, která musí být do nějakého dne úplně splacena, čili tady opět ten výrok kulhá bohužel na obě nohy, ale možná to bylo na začátku a dostaneme se k trochu větší shodě, aspoň na těch základních faktech. Pane Blažko, poprosím vás o reakci na to, co nyní zaznělo. Tak jako my se ke shodě asi, pane kolego, nepropracujeme, protože já tohleto šílenství kolem toho eura považuji za politiku. Zrovna tak, jako považuji za politiku jen a pouze Green Deal a věci s tím spojený, prostě kdy politicky se prosadilo, že to tak bude. Bez toho, aniž by se brali v potaz argumenty odborníků, kteří jsou skutečně odborníky. A když se vrátím to, co jste říkal o té inflaci, tak je zajímavé, že Chorvatsko, který přistoupilo do eurozóny, má dneska nejvyšší inflaci v celé eurozóně. Česko má podle jakýchsi, co jsem já vyčet, že můžeme se o tom dohadovat, 10,7 a Slovensko 9,3.
Takže jaký je tam velký rozdíl? A za další, já samozřejmě jsem v životě dělal zcela něco úplně jiného než vy. Vy jste se pohyboval ve finančních kruzích, takže to máte v maličku. Ale já jenom jsem tady chtěl říct na tom začátku a podtrhnout tím to, co jsem říkal, že lidi skutečně to euro nechtějí. A že se to týká jenom těch korporací a těch velkých hráčů finančních v České republice. Občané prostě jsou proti tomu. Udělejte aby se mohli občané k tomu vyjádřit v referendu. Ale to nikdo neudělá, protože se toho bojí. No, takže když jsme přistupovali do euro, nebo respektive když jsme se stali členy Evropské unie, tak jsme se stávali členy úplně v jiné situaci, než jsme dneska. Dneska je to jedna hrůza na druhou. Jo. K tomu se naši občané nevyjadřovali. A zrovna tak, jako odmítají euro, tak odmítají i Green Deal a další věci s tím spojené, jak už jsem tady říkal. Takže bohužel na tomhletom asi shodu nenajdeme. Chtějí tedy za vás Češi euro, pane Niedermayere? Dneska nechtějí. My jsme velmi skeptická země k přijetí eura. To je prostě fakt, to je tam, kde jsme. Ale stejně tak jsme skeptičtí, nebo byli jsme skeptičtí k jiným věcem. Byli jsme taky skeptičtí třeba k elektřině z fotovoltaických panelů. Pak se něco změnilo, došlo k energetické krizi a nyní velká část občanů je velmi ráda, že má ty fotovoltaické panely. Možná byl někdo v minulosti skeptický k existenci mobilních telefonů, byl skeptický k existenci internetu, ale ten svět se stále mění a zakonzervovat ho nejde a bylo by to špatné. Měli bychom se zamyslet nad tím, jak jsme se k té euroskepsi dostali. Podle mého názoru my jsme se k ní dostali, protože někteří významní mluvčí v České republice, kromě toho, že svým působením jako Václav Klaus, Miloš Zeman napáchali jiné škody, tak také zakořenili vědech tu euroskepsi většinou na základě velmi zavádějících výroků. A já chápu, že ta diskuze s vámi, pane Blažko, je pro mě prostě složitá, protože já opravdu, máte pravdu, jsem se celý život v ekonomii, ve financích, v matematice pohyboval. Vy jste dělal jiné věci, které byly prostě důležité a zase já v nich nejsem kompetentní, ale bohužel ti lidi typu Václava Klause do myslí lidí dostali často velmi nepřesnými zkreslenými argumenty skepsy vůči euru, která tam je prostě zakořeněná vlastně od samého začátku vstupu do Evropské unie. No, ona se těžko mění. Určitá část politiků sice má třeba odvahu za těmi zavřenými dveřmi, kde se o tom baví na expertní úrovni, ale před těmi otevřenými dveřmi, když se podívají na průzkum veřejného mínění, že proti tomu euru je jasně víc než polovina lidí, tak o tom nemluví a to znamená, ta euroskepse tam zůstává. A já myslím, že na čem bychom se s kolegou shodli třeba na tom, že země je kulatá a ne placatá, ale stejně tak se shodneme na tom, že je potřeba, aby ta podpora přijetí eura byla silnější v tom okamžiku, když to budeme dělat, protože jinak by se z toho stal společenský, politický konflikt. Ale pokud si trochu nevyčistíme to hřiště, nebudeme říkat o těch věcech tak, jak jsou a ne tak, jak se domnívají, nebo tak, jak se traduje, tak se dál neposuneme. A naše ekonomika má v posledních letech problémy s ekonomickým růstem. Rosteme pomaleji, než bychom potřebovali. Bohužel jsme začali zaostávat za zeměmi, jako je Slovensko, často i za zeměmi, které jsou mnohem bohatší než my a určitě neplatí, že přijetí eura, já často říkám takové přirovnání, neudělá ze Zimbabwe Švýcarsko, ale je to takový malej kousek, malej střípek mozaiky, který může tu konkurenceschopnost ekonomiky zvýšit. A ještě bych tady řekl jednu věc, to je možná takový tradiční omyl, že ty velké korporace mají největší zájem o euro, ty velké nadnárodní korporace se s tím neeurem vyrovnávají relativně snadno.
ten největší tlak je na malé české firmy, protože oni jsou většinou propojeny v dodavatelském řetězci s tou velkou korporací a ta velká korporace je nutí, aby jim dodávali zboží za eurové ceny a díky tomu ty malé firmy jsou plně vystaveny tomu riziku, který je docela velký, když se kurz začne pohybovat. A co se týká těch lidí, kteří vůbec nechtějí myslet na to, že existují korporace malý nebo velký, tak vlastně jejich životní úroveň souvisí s tím, jak je naše ekonomika konkurenceschopná. Ta konkurenceschopnost vytváří pracovní místa, ovlivňuje výši mezd a taky zajišťuje to, kolik daní vybírá stát a podle toho, kolik daní vybírá stát, takové může lidem, kteří třeba už nemohou pracovat nebo z jiných důvodů jsou na ten stát odkázáni, tak jaké služby od toho státu dostávají. Čili týká se to všech a není to tak, v žádném případě to není tak, že velké korporace chtějí euro a zbláznějí se a ti všichni mají rozum a nechtějí to. Všichni jsme na jedné lodi, potřebujeme, aby naše ekonomika prosperovala a díky tomu, kde Česká republika je a jakou má strukturu ekonomiky, tak by to euro pomohlo. Pane Blažko, vy jste několikrát již říkal, že Češi nechtějí euro, tak proč jsou za vás skeptičtí? Podívejte se, jaká je situace na politické scéně. Neustále je nám předhazováno a vyjadřují se jak prezident, tak další o tom, že bychom se měli vzdát práva veta. Že by se věci v Evropském parlamentu měly přijímat tou kvalifikovanou většinou. Čili to samozřejmě lidé rovněž odmítají a s tím je spojeno to, proč nechtějí to euro. Protože oni považují korunu za jakýsi výraz české státnosti. Máme tu korunu tady desítky let, možná už dneska víc jak století a prostě lidi jsou na to zvyklí. Neberte jim to, nechte je, protože každému je absolutně, víte co, jestli si bude měnit peníze nebo nebude si měnit peníze. Prostě lidi to odmítají z toho principu, že politici je oblbují tím takzvaným vzdát se práva veta, teďka ještě koruna, dál k tomu přistupuje pan premiér s tím svým výletem do Ameriky a s jeho prohlášeními stran Ukrajiny. Jo? Takže lidi ve své podstatě se domnívají, že je to zase jeden z kroků, jak je obrat. Jo? Protože vy jste tady říkal, pane kolego, že to jsou jakýsi, prostě, že to bylo stanoveno, ale já se obávám, a lidé rovněž se obávají, že to nikdo nedodrží, protože je potřeba peníze, znova a znova peníze. Jo? A když už to nepůjde tímhletím koncem, tak to bude muset jít jiným koncem. Ale lidi se toho obávají, že skutečně s nima nehrajeme jako politici čistou hru. A mělo, jak jste správně řekl, mělo by se to lidem vysvětlovat. A měli by se zodpovídat otázky, které je zajímají. Tak, jak už jsem řekl, kurz a další věci prostě s tím spojené. Pakliže se to nestane a představitelé to dělat nebudou, tak prostě lidi nebudou mít informace a tudíž samozřejmě se budou vyjadřovat tak, jak se vyjadřují. My jsme se právě lidí v ulicích zeptali na to, jestli by Česká republika podle jejich názoru euro měla přijmout. Pojďte si teď poslechnout odpovědi. Tam na holku v Rakousku a ve Švýcarsku ty mají eura, no. Ale nevím, žádný rozdíl v tom není. Z jakého důvodu, proč? No kvůli asi té výrobě by to bylo všechno asi jednodušší. Já to bohužel jsme myslím. tady
dražší prostě všechny ceny, podle mě. Myslím, že mít jednotnou měnu je skvělý nápad a odpadne takový ten problém jako exchange rate, navíc se cítím jako Evropan. Žiju v zahraničí a vím, co to přineslo, to zavedení eura. Přineslo to jenom dluhy. Jsme zvyklí na tohle, no, jsme starý. Už bychom si nechtěli zvykat na euro, no. Já jsem proti, protože má to totiž ekonomické nevýhody. My si můžeme nějakým způsobem regulovat jako tu cenovou politiku a když nebudeme mít, tak vlastně přejímáme, co je odle Evropské unie a tam to v pořádku úplně není. Zapojení do eurozóny je prostě jako dobrý. No. Samozřejmě už tady mělo být. A z jakého důvodu? V čem spatřujete ty výhody? Ale každá fabrika vám řekne, že bez toho zbytečně ztrácí. Příznivcem eura momentálně nejsem, spíš až za delší dobu, až si myslím, že bude trošku stabilní to. Myslím si, že není vhodná doba na euro ještě. Já bych ty euro vůbec nechtěla. Já bych chtěla naše české koruny, protože já bych to neměla přepočítat. Rozhodně proti každý stát by měl mít svoji měnu, tak jak to bývávalo, ano, že ta měna každá má zobrazovat stav ekonomiky toho státu. Takže pokud všichni státy budou mít jednu měnu a bude se to moc velice jednoduše všechno ovlivnit, to znamená radši, aby jsme měli českou korunu. Bohužel já jsem proti. Nebo teda budík. Slyšeli jsme názory lidí v ulicích České republiky, co si myslí o přijetí eura. Poprosím vás o reakci na to, co jsme slyšeli. Poprosím první vás, pane Niedermayere. Úplně snadnost na to nereaguje, protože jsme to tady úplně pořádně neslyšeli. A to, co jsem slyšel, tak ty názory jsou rozdílný. Hodně k tomu lidi přistupují ze své zkušenosti. Někteří, kteří vlastně se domnívají, že ten jejich život ekonomický nebo osobní s tím eurem nemá nějakou souvislost, tak jsou skeptičtější. Ti, kteří třeba cestují nebo znají ze své práce, že to má vliv na život jejich firmy, tak jsou k tomu spíše optimističtí, na čemž to není jako úplně překvapivá věc. Pan kolega tady říkal, že je třeba lidem vysvětlovat. Já si myslím, že to je úkol politiků. Bohužel kolega se dopouští takového neuvěřitelného množství nepřesností, že zdá se mi, že s tím vysvětlováním se takhle dál nedostaneme. Například naše česká koruna tady není stovky let, byla jiná před válkou, po válce, hlavně pak prošla šílenou komunistickou měnovou reformou a česká koruna jenom následovník československé koruny. A je zajímavé, jak v Čechách neustále slyším, že ta česká koruna, to je to naše srdce a my z toho nemůžeme vzdát. Ale já třeba, a vy taky znáte život ve Francii, v Belgii, ti lidi mají svoji zemi rádi tak jako Češi, mějí takhle rádi svoji měnu a přesto vidíme na těch statistikách, že těch 20 zemí, které euro přijalo, jsou s tou měnou velmi spokojení a považují to za naši měnu, třeba na Slovensku. Čili určitě je třeba o tom víc mluvit o tom, ale korektně. A potom se dostaneme na nějakou férovější bázi, kde se možná ukáže, že ta podpora není tak nízká, jak se dneska zdá. A to je úkol politiků, věci vysvětlovat a taky nejenom následovat to současné veřejné mínění, ale také ho pomoct třeba formovat ve směru k věcem, který pro tu zemi v tom delším horizontu jsou užitečný. Pane Blažko, i vás poprosím o reakci jak na anketu, tak na kritiku ze strany kolegy. No, mohli jsme tam v té anketě slyšet mnoha proti, myslím, že jich bylo dokonce víc než těch pro. A mě mrzí, že pan kolega tady mě jaksi napadá, když jsme zavedli korunu jako naši měnu, to bylo v minulém století a tak dále. Prostě nemluvil jsem o stovkách let. A další věc je ta, že vzpomínal tady měnovou reformu. Je tu ještě spousta lidí, kteří si pamatujou, jak říkal, tu komunistickou měnovou reformu a obávají se, tak jak už jsem to tady říkal, že ten přechod na to euro bude nemlich to stejný. Během jednoho dne ze spousty lidí byli žebráci. To chcete i tady? Já teda ne. A za další, prostě to jsou věci, které, říkám znova, že je potřeba těm lidem vysvětlovat. Já například, jak jste mluvil o těch procentech, nebo jak to tam bylo stanoveno někde, to už určitě dneska neplatí.
Dneska už platí zase něco jiného a o tom já teda povědomost nemám, bohužel, kdybyste mě ponaučil a se mnou i diváky tady toho pořadu, aby jsme věděli tedy, čeho se máme chytit a z čeho vycházet. Pane Niedermayere, nechám vás zareagovat, ale připojím k tomu ještě další otázku, aby jsme se posunuli. V současnosti se mluví se zavedením eura i o tom, že by to právě pomohlo podnikatelům. Vy jste to tady sami několikrát oba dva zmínili. Jaké výhody by to za vás tady pro podnikatele mělo? Já bych chtěl říct, že když mluvím o euru, tak mluvím o tom dnešním euru a ony ty pravidla jsou tam jako docela striktní. Vlastně jsou součástí smluv, které se mění jenom velmi málo a pan kolega tady zmínil tu diskuzi o právu veta. Je dobrý si uvědomit, že celá Evropská unie funguje vlastně na základě jednomyslnosti, protože pouze jednomyslně můžou být změněna pravidla fungování Evropské unie. Čili pokud se jednoho dne Evropská unie třeba domluví o tom, že v některých otázkách typu, já nevím, teďka velké téma sankcí vůči Rusku, bychom chtěli rozhodovat jednomyslně a ne většinou kvalifikovanou, tak se na to musíme domluvit jednomyslně, čili to je základ fungování a proto ty pravidla jsou jako opravdu hodně stabilní. Jinak vlastně ekonomická literatura, ještě je dobrý tady připomenout, když se tady bavíme s vámi s diváky a s panem kolegou, jak vlastně to euro vznikalo. Ta příprava toho projektu hospodářské měnové unie z mého pohledu to byla taková druhá fáze rozvoje Evropské unie. Poté, co po těch 50. letech evropské země hledaly způsob, jak se naučit žít spolu a v míru, aby se neopakovaly ty šílené války, tak někdy od 70. let, v průběhu 80. let se hledá cesta, jak posílit ekonomiku vytvořením společného trhu. A ta hospodářská měnová unie je jeden z těch produktů. Vlastně cesta k euru odstartovala v roce 1990 a trvala vlastně víc než 10 let. V roce 1999 všim bylo zavedeno bezhotovostní euro a je to podložené celou řady analýz a právě ty benefity jsou velmi dobře popsané. Čili k té vaší otázce samozřejmě co je velký problém pro naše firmy, jsou výkyvy směnného kurzu. Ty výkyvy směnného kurzu znamenají, že dovážené zboží, jeho cena se mění a inkaso za vývoz se mění a to vytváří nejistotu pro firmy. Firmy mají celou řadu nákladů, které jsou fixní, které jsou dlouhodobě stanovené, například mzdy, a potřebovali by vůči tomu mít nějakou stabilitu těch svých příjmů. A to znamená, že ty výkyvy kurzů brzdí ekonomiku. Druhá věc, takzvané transakční náklady. Naše země patří k těm, kteří jsou nejvíc provázaný s eurozónou a který strašně moc obchodují. My jsme ekonomika zaměřená na vývozy a samozřejmě obchodujeme s Evropskou unii, protože je to nejjednodušší, je to vlastně náš nejbližší obchodní partner. A to znamená, že řada firm inkasuje eura za to, co prodá, ale ty eura musí měnit na koruny, aby z toho zaplatili mzdy a potom třeba zase kupují ty eura, aby něco dováželi. Tyhle transakční náklady jsou v řádu desítek miliard ročně, které vlastně ty firmy platí ve prospěch finančního sektoru. A platí je také samozřejmě lidi, když jezdí na dovolenou. A můžete říct, že to předáváme z jedné kapsy do druhé, ale určitě by bylo lepší, aby tyhle peníze měli v kapse lidé a mohli to použít na nákupy, na zlepšení svého života, než když směřují k bankéřům. A ono sice je pravda, že ten vývoj ekonomiky, ty modernizace, fintechy, konkurence v bankách snižuje ty transakční náklady a zejména ty velké firmy je jsou schopny snížit, proto pro ně ten náklad na eura není tak velký, ale ty transakční náklady stále existují. Já to vlastně můžu dokumentovat. V posledních pár dnech se mi stalo, že když jsem platil mobilem, tak jsem si cvakl na špatnou kartu a v Bruselu jsem pozval kamaráda na kávu a platil jsem to českou platební kartou a člověk by si řekl, a taky to čtu na sítích, že o nic nejde, protože ta banka mi to jako výhodně zkonvertuje a nic se nestane. A tak jsem zjistil, že za ty 2 kafe jsem místo 150 korun platil 160 korun. Zaplatil jsem 10 korun za provizi za to, že jsem si zvolil špatnou platební kartu. A já teda mám 2 eurovou a korunovou, takže se mi to nemuselo stát. A těch 10 korun na úrovni té ekonomiky jsou desítky miliard. Čili to je ten druhý aspekt. První, výkyvy kurzu, transakční náklady a třetí věc, která se hodně týká lidí,
je zvýšená konkurence v obchodech. Ta zvýšená konkurence vede k levnějšímu a kvalitnějšímu zboží. Bezesporu se zvýší konkurence v e-commerce, to znamená v internetových obchodech, na kterých vlastně nakupuje stále více lidí, protože pravděpodobně se zvýší počet zahraničních obchodů, které budou jednoduše nabízet zboží, včetně nějakého výhodného poštovného, ale také ta takzvaná transparence cen, když vidíte v Čechách, že si chcete něco koupit, nějakou dražší věc, já nevím, třeba foťák, a stojí 2,5 tisíce, tak teďka vlastně, když ho vidíte, že stojí za hranicemi 100 euro, nevíte, je to víc nebo míň, ale v okamžiku, kdy ty ceny budou plně srovnatelné, tak to bude tlačit na ty obchodníky, aby si pohlídali, aby ti lidi nezačali nakupovat za hranicemi. Čili ten benefit je vlastně pro všechny, já to mluvím nad rámec toho ekonomického benefitu, který by měl znamenat, že o trošku rychleji porosteme. Kdybych tohle poslední věc chtěl kvantifikovat, kolegové ze Slovenska, kteří tam mají velmi dobré ekonomy po přijetí eura, právě odhadovali ten dopad na ekonomický růst a vyšlo jim, že to dělá zhruba 0,5% HDP ročně. V českých podmínkách by to znamenalo, že ta ekonomika vyrobí 40 miliard navíc, což je trošku abstraktní číslo a těch 40 miliard například taky znamená desítky miliard korun do státního rozpočtu, které se dají použít na snížení deficitu nebo na zvýšení výdajů, který zlepší život třeba zrovna těm lidem, kteří by to zlepšení potřebovali. Stejná otázka i na vás, pane Blažko. Jaké jsou za vás výhody a nevýhody pro podnikatele? Vážená paní redaktorko, já nejsem ani podnikatel, ani prostě nemám zkušenosti tady s tímhletím. Takže já vám na tu otázku ve své podstatě nemůžu odpovědět, aniž bych se dopustil zase nějakých přešlapů. Ale znova říkám, ptám se, proč na euro nepřechází Polsko, když je to tak výhodný? Proč na euro nepřechází Dánsko, který si vyjednalo jakousi výjimku, že v rámci svého členství nemusí? Proč Maďarsko a myslím, že do toho patří Švédsko? Proč to nedělají? A takovýhle, rozumíte, tady furt se hází číslama, číslo sem, číslo tam, miliarda taková, miliarda maková, ale lidi nám z toho vypadávají. My se musíme dívat na lidi, kteří nás do těch funkcí zvolili. A jim bychom měli jednoznačně říct, jak to teda bude. Prostě jiná cesta není. A znova říkám, nejsem podnikatel, nemám s tím zkušenosti, já mám zkušenosti úplně jiného charakteru, které byste se možná divili, kdybych začal o tom všem mluvit, ale je problém. Podívejte se, co se děje. Finanční prostředky, které vydoluje vláda od občanů, se promrhávají doslova a do písmene na věcech, které absolutně nepotřebujeme, které jsou pro nás momentálně i z hlediska budoucnosti naprosto zbytné. A jenom si vemte, tady se mluví o jakýchsi desítkách miliard, jenom kdybyste vyřadili ze státního rozpočtu ty přisátý neziskové organizace politického charakteru. Neříkám ty, co se starají o sociální služby, kteří, já nevím, v domovech důchodců a tak dále, to samozřejmě ne. Ale politické neziskovky. Další, na co si kupujeme letadla, Pane Blažko, pojďme se držet tématu eura, prosím, to probereme jindy. Euro, já se eura, řekl jsem na začátku, že lidi to nechtějí. A nemám zkušenosti s podnikáním, nejsem podnikatel, takže co po mně chcete vlastně? Slyšet váš názor, pojďme se ale přesunout k dalšímu tématu. Říkám, ne.
V Česku po delší době zvedl téma eura prezident Petr Pavel, následně ale premiér Petr Fiala řekl, že nejde o téma pro toto volební období. Jaká je tedy momentálně za vás jako zástupce vládní strany, pane Niedermayere, pozice české vlády k euru? Já jsem rád, že Petr Pavel to zvedl, protože fakticky ti jeho dva předchůdci zvedají to téma na eura, protože oni ho stále podporovali vlastně semotamo různými svými výroky, čili vím, že některé politiky tak trochu pobouřilo, že si prezident dovolil k tomu něco říct a nezapomeňme, že ti předchozí prezidenti, když jinou cestou vlastně podporovali přesně ten opačný názor. Ve vládě, a všichni to víme, jsou strany, které jsou velmi pozitivně nakloněny přijetí eura, to je třeba strana, za kterou já jsem kandidoval, TOP 09, myslím STAN, pak jsou další strany, které jsou, myslím, k tomu spíše optimistické taky, ale ne, že by to pro ně bylo důležité téma. A pak je tam ODS, která je k tomuto skeptická a na začátku volebního období při vyjednávání zřejmě došlo k nějaké politické dohodě, že těch témat, které budeme se tahle vláda řešit a jsou strašně těžký, je hodně a že není energie na to hledat dohodu na tomto tématu. Do toho pak ještě přišla ruská agrese na Ukrajinu, energetická krize a výsledkem toho je, že ta vláda se sice posunula, protože v prvním programovém prohlášení měla splnění maastrichtských kritérií, ve druhém to dokonce ještě posunula dál, že se analyzuje právě ten režim RM2, který je předstupněm pro přijetí eura, ale tahle vláda prostě rozhodnutí o zahájení k cestě k eura k mému smutku bohužel neučiní, ale minimálně aspoň jsem neviděl od představitelů této koalice takovou tu rétoriku, která právě na základě informací, které opravdu nejsou přesný, utvrzuje tu euroskepsi. Jsou tam lidé, kteří víc akcentují ty výhody nezávislé měnové politiky, jsou lidé, kteří upozorňují, že ty výhody nejsou tak velké a za to by euro přineslo jiné benefity, ale myslím si, že ta komunikace ještě je aspoň korektní. Já třeba vážím na panu Blažkovi, že on řekne, že o těch věcech moc neví a že o tom moc nechce mluvit, ale ten problém je, že on je politik a vysoce postavený politik a to znamená těmi svými názory a postoji, o kterých sám říká, že nejsou úplně pevně etablované, lidi ovlivňuje. A třeba říct, tady je přijetí eura, je něco jako měnová reforma, to jako bolí tady tohle, protože komunistická měnová reforma byla o tom, že komunisti lidem sebrali jejich peníze. To byl cíl měnové reformy. Nebyl cíl přejmenovat koruny nebo škrtnout nějaký nuly. Cílem bylo sebrat bohatším lidem peníze. Přijetí eura je něco úplně jiného a každý politik, který udělá tady tuhle analogii, vlastně v části lidech vytváří podezření, že někdo s nimi hraje nějakou nečistou hru a to prostě není pravda. Pane Blažko, já vám dám za chvíli prostor pro reakci, zůstaňme ale prosím ještě u české vlády, protože v únoru médii proběhla kauza zmocněnce pro euro. Co vy si myslíte o téhle pozici? Měla by Česká republika mít takového zmocněnce a na co? Česká republika byla, je a bude nejlépe připravenou zemí z těch nových čekatelů na euro. My už před vlastně nějakými víc než 10, myslím 15 lety jsme měli detailní plán, jak euro přijmout. Dokonce já ani nevím, jestli formálně nemáme zmocněnce mého bývalého kolegu Oldřicha Dětka, nebo do nějaké doby jsme ho měli, akorát on hold nebyl jako úplně aktivní. A vlastně, co mě strašně mrzí, my teďka budeme slavit brzy 20 let členství v Evropské unii a my jsme se v některých věcech moc nepohli a vlastně ta naše eurová diskuze je skoro stále tam, kde byla. Všechno je to připravené, fakt bychom věděli, jak to udělat. Kdyby padlo to politické rozhodnutí, chceme přijmout euro, tak jako ty věci začnou fungovat, ale to rozhodnutí je politické. Část politiků se skrývalo za tím, že by o tom měla rozhodnout vlastně skoro centrální banka, že přece je to ekonomická otázka. Zrovna v době, kdy ta centrální banka byla hodně euroskeptická, protože tam byli lidi nominovaní Václavem Klausem a vlastně řada ministrů financí se od toho odtahovala. Já vlastně neřeknu, ať to rozhodne někdo za mě. Mám pocit, že jsme se aspoň dostali do fáze, že to musí být prostě politický rozhodnutí. Čili zmocněnec by byl potřeba, kdybychom potřebovali rychle něco řešit, upravovat nějaký dokumenty. Já mám pocit, že to hodně docela máme. Určitě by to byl symbol, kdybychom chtěli zahájit tu cestu k euru
ale bohužel chybí nám tady ten politický výstřel a to je prostě to nejdůležitější a to by sebelepší zmocněnec bohužel nevyřešil. Pane Blažko, jak vy tady vnímáte rozkol ve vládě ohledně eura a bylo by za vás cestou mít zmocněnce? Je to další státní úředník, který je na úrovni nějakého poradce premiéra, nebo co to je za funkci. Nikdo pořádně nevysvětlil, co bude mít za povinnosti. A druhá věc, pan kolega hovořil o tom, že já zasívám nedůvěru v občanech těmi svými prohlášeními. Ale Krista pána, teď to dělá vláda. Ta není schopna. Začala s programovým prohlášením, který během pár dnů se prostě změnilo jenom v cár papíru. Lžou, jen otevřou pusu. Takže bohužel. A další věc je ta, že nechtěl bych být ve vaší kůži, kdyby se to nepovedlo. Nechtěl bych být ve vaší kůži, kdyby se to nepovedlo. Jak to tady popisujete, samý klady, prostě vy to máte všechno vymustrovaný, vy to máte všechno vyumělkovaný, jenom stačí říct teď. A řekl jste to správně, že politicky, ne ekonomicky, ale politicky. Politicky to může být klidně zítra. Takže to vše. Poprosím vás tedy o reakci, pane Niedermayere. Úplně teďka tomu nerozumím, co by to znamenalo nepovedlo. Euro přijalo 20 zemí ze 27 zemí Evropské unie. Euro se v krátké době své existence stala druhou nejvýznamnější světovou měnou. Euro je bezesporu měna, která plní ty cíle, které by měla plnit. To znamená, aby udržovala hodnotu a zajišťovala transakce. A já zejména v poslední době, a já už jsem tady říkal na tom možná trochu přehnaném přirovnání, euro neudělá z České republiky najednou zemi životní úrovně Lucemburku. A stejně tak, pokud nepřijmeme euro, tak to neznamená, že budeme živořit a že se dostaneme na úroveň nějakých afrických zemí. To přijetí eura, to je jedna z mého pohledu důležitá, ale zdaleka ne největší a jediná součást té správné ekonomické politiky. Čili je to prostě tak, že z mého pohledu, a myslím si, že ty ekonomické argumenty zatím opravdu docela dobře stojí, že je to pro nás horší volba. Ale můžu dělat horší volbu. Já můžu jít do samoobsluhy, kde mají 2 bedny rohlíku. Jedny ty rohlíky jsou už včerejší a jako moc dobrý nejsou. Druhý jsou dnešní a jsou docela lákavý. A obojí stojí stejně, tak já si můžu vzít ten horší rohlík, ale já si raději beru ten lepší rohlík. Čili pro nás to euro je prostě ten v uvozovkách lepší rohlík, ale to neznamená, že mi dramaticky změní život. K tomu, aby ta naše ekonomika začala víc prosperovat, a přes tu prosperitu, abychom se dostali k ještě vyšší životní úrovni, to potřebujeme udělat mnohem víc, ale jenom si říkám, proč zrovna tenhle krok, který je ještě relativně jednoduchý, protože ty věci technicky jsou připravený, ty země, které předtím přijímaly euro, spoustu těch slepých a dobrých uliček už dávno jako prozkoumali, či to je krok, který se dá opravdu docela dobře udělat a přece jenom by trochu té naší ekonomice pomohl. A proč ho neděláme? A kde vlastně jsou ty další stimuly, které tu naši ekonomiku nakopnou k trochu vyššímu růstu? Či to je vlastně ta otázka. Či já nechci přeslibovávat. A určitě přijetí eura, to je účetní operace, prostě vydělíme nebo vynásobíme naše úspory, naše platy, naše ceny stejnou sumou. Tím nikdo peníze ani nevydělá, ani nevytvoří. A vytvoří to určitý základ pro větší investice. To třeba na Slovensku ukazuje. Ty země s eurem prostě jsou pro investory atraktivnější, protože se odstraňuje ta nejistota kurzového pohybu. Či opravdu nemalujme to na růžovo, že to všechno vyřeší. A ano, je pravda, že někdy ta nezávislá měnová politika může dobře zafungovat. V té inflační vlně bohužel neodehrála to, co jsme čekali. My přesto, že centrální banka odvedla zejména ze začátku dobrou práci, tak ta inflace u nás byla fakt jako velmi vysoká a překvapivě vysoká a hrozně nás to poškodilo. Či ani nechci říct, že ti, kteří poukazují na některá ekonomická rizika, že nemají pravdu. To vůbec nechci říct. Ale v tom souhrnu
jsem si takřka jistý, že nás to dostane k trochu vyššímu ekonomickému růstu a já mám pocit, že ho prostě strašně potřebujeme. Pojďme se teď podívat, co si o přijetí eura myslí někteří čeští ekonomové. Ono se ukazuje, že to euro není tak zázračným lékem, jak nám mnozí tvrdí. Když to porovnáme třeba se Slovenskem, tak Slováci mají euro už zhruba 15 let. A neukazuje se, že by jejich ekonomika na tom byla nějak lépe než ta naše. Neukazuje se ani, že by nás nějak dramaticky dobíhala. Já si myslím, že rozhodně není kam spěchat. My v tuto chvíli ještě nejsme takovou ekonomikou, která by se tak vyrovnala eurozóně, abych si myslel, že to je pro nás přínosné. Vzhledem k důležitosti našeho obchodu s Evropskou unií a tím, jak si pořád exportéři, importéři stěžují, kolik musí platit za pohyby v kurzu, tak by to asi pro Českou republiku smysl mělo. Nicméně si musíme uvědomit, že každým dalším dnem ten význam přijetí eura paradoxně klesá, protože my už se mu přibližujeme ještě předtím, než jsme vstoupili. Třeba současná vláda tím, že umožnila účtování v euru, firmy si mohou vést účetnictví v této měně, pokud je to pro ně výhodné, tak to je další argument, proč už nebude tak zásadní, pokud do eura vstoupíme. Prakticky každý ekonom řekne, že to záleží a ten hlavní potom mechanismus je politický více než ekonomický. Je tam spousta makroekonomických záporů, mikroekonomických kladů, ale ve výsledku to, co potom rozhoduje, je spíše to politické. Jestli chceme se zbavit měnové politiky, jestli věříme, že v budoucnosti si budeme dělat měnovou politiku dobře, jestli budeme dobře vládnout. Pokud jo, tak dává smysl mít vlastní měnu. Pokud se bojíme, že v budoucnosti by to mohlo být horší, tak dává smysl jí uklidit do Frankfurtu. Přijetí eura v Česku je opravdu složitá otázka a na první pohled se běžnému občanovi nebo podnikateli může zdát, že je úplně jasné, že bychom měli přijmout euro, protože zbytečně platíme bankám poplatky za směny korun za eura. Na straně druhé já si kladu otázku, zda je eurozóna v pořádku. Zda si s přijetím eura nepřijmeme taky všechny problémy, které eurozóna má a má i hodně. Já si myslím, že není nezbytné spěchat. A pokud jsme vydrželi tolik let bez eura, a pak si myslím, že máme ještě dost času to pečlivě zvážit, protože je to krok, který bude nevratný. To byly názory českých ekonomů na to, zdali by Česká republika měla přijmout euro. Poprosím vás opět o reakci a začnu u vás, pane Blažko. No tak vidíte, vlastně všichni, kteří mluvili, tak potvrdili to, co jsem říkal, že Evropská unie má obrovské finanční problémy a že potřebují v přeneseném slova smyslu zase nějakého prostě dědečka kouzelného, který jim přinese takhle pěkně na tácu hromadu peněz, kterými si ty problémy vyřeší. Jednoznačně to z toho vyplynulo. I vás poprosím o reakci. To z toho nevyplynulo. David Marek říkal argument, který je důležitý, a to znamená, že některé země eurozóny nejsou v dobrém stavu. Ale tady já bych jenom k tomu dodal, že my jsme se zeměmi Evropské unie na jedné lodi, byli jsme tam a budeme tam, bez ohledu na to, jestli jsme v eurozóně nebo ne, protože naše ekonomika je velmi hluboce provázaná se společným trhem. Naše geografie je taková, jako je, jsme ve středu Evropy a není možné tu naši zemi odvést někam jinam, kde by měla jiné sousedy nebo kde by byla uprostřed oceánu. A Evropská unie je o to, aby se snažila ty problémy řešit. Například příští týden přijmeme fiskální pravidla, které budou víc tlačit země, kterým rostou rychle dluhy, aby jim ty dluhy klesaly. Zaznělo tam, když jsem si zapsal pár argumentů, že to je politické rozhodnutí, což plně podepisuji. Padlo tam, že vlastně se tomu té eurozóně přibližujeme například účtováním v eurech nebo eurizací. Stále víc firem si bere úvěry v eurech, možná dokonce s tím jednou začnou i domácnosti. Ale tady bych teda se troufal pana kolegu ekonoma doplnit, že v řadě zemí právě ta eurizace způsobila velký problém, protože nejenom, že vám přestává fungovat účinně domácí měnová politika, či pokud to má ten velký benefit, který se v té inflační epizodě úplně nepotvrdil, tak vlastně ten benefit bude do budoucna nižší, protože ta měnová politika neovlivňuje ten eurový kanál. Druhá věc je, už jsem tady zmiňoval, že to účtování k eurech pravděpodobně povede k tomu, že to kurzový riziko, který za určitých okolností hodně bolí, se přesouvá k těm slabším, menším domácím firmám od těch nadnárodních, což já považuji za jednoznačný zápor té eurizace. A třetí věc, kterou bych tady rád zmínil,
Slovensko je hrozně zajímavý případ, protože tam euro zaváděli moji kolegové a někdy i přátelé poměrně velmi brzy. A Slovensko právě k tomuto rozhodnutí přišlo proto tou cestou, že usoudilo, že ta měnová politika na Slovensku nikdy nebude dostatečně nezávislá, protože to Slovensko je relativně malá ekonomika a ta gravitace té eurozóny, protože euro je pro Slovensko bylo nejdůležitější měnou, prostě bude omezovat tu měnovou politiku. Zajímavé je, že Česká republika je pouze 2krát tak velká a my o tomto argumentu nepochybujeme. A druhá věc, asi bych tam s kolegou trochu nesouhlasil v tom, že Slovensko ekonomicky přesto, jak strašné vlády od rozdělení Československa Slovensko mělo, tak se mu daří nad očekávání dobře, což je velké překvapení, ale to není zdaleka jenom způsobené eurem. A jak jsem zmiňoval, pokud slovenští ekonomové mějí pravdu a ten odhad toho urychlení ekonomického růstu je o 0,5%, tak stejně tak celá řada dalších politik, nebo holt nějaká smůla v tom regionu může to číslo změnit o 2% opačným směrem. Čili nerůst či růst zdaleka není jenom výslednicí toho, jestli ta země je v eurozóně nebo ne. Hraje tam roli spoustu jiných faktorů, ale jak to vidíme na našem případě, tak ovlivnit je tak, aby ta ekonomika zvýšila výkon, je docela složitý a proto ten náš růst není tak dobrý, jak by měl být. Jaký máte tedy vy názor, pane Blažko, na euro na Slovensku? Přineslo to benefity? Podívejte se, zrovna tak jako pan kolega se pohyboval v těch vysokých kruzích, které se zabývaly tím přijetím eura, tak já jsem se pohyboval tam dole, jo, s těma svýma kamarádama, se svýma příbuznýma a s dalšíma. A nepřejte si, abych opakoval to, co tam, jak si tito lidé řekli. A za další, pan Fico, nevím, kdy to bylo včera, myslím, a vůbec v těch svých prohlášeních uvádí, že finance Slovenska jsou na prostém rozvalu. Že Slovensko prostě je někde, se dostalo na dno a on teďka se svými věrnými to bude napravovat. Takže těžko soudit, že dívat se na tu problematiku, jako vy se díváte těma makroekonomickýma očima, je rozdíl od toho, dívat se na to opravdu tak z toho pohledu těch občanů. Takže nevím, já znova říkám, nejsem ekonom a tohleto, když vlastně vystoupili tito velice známí, že jo, kteří ekonomové, tak byste se je měli konečně sednout a domluvit se a říct, vážení přátelé, takhle to je. A ne, aby dneska vystoupil ten a říkal to a zítra vystoupí jiné a říkal, víte, ale přeci jenom a tak dále. Takže buď se naučme mluvit ve vašich kruzích jednotnou řečí, která vychází z vašeho vzdělání, z vašich zkušeností tady s tímhletím, s ekonomickou oblastí, jo, a pak před nás předstupte a řekněte, jak to teda bude, jak si to představujete, jaký je váš celkový názor na celou problematiku. Pane Niedermayere, vy se ucházíte znovu o křeslo europoslance. Můžete tedy říct, co v případě, že křeslo obhájíte, uděláte pro to, aby Česká republika přijmula euro? Budete například více vysvětlovat, jak tady několikrát zaznělo? Já myslím, že to, co tady zaznělo, je třeba, aby politici byli srozumitelní a konzistentní. Já myslím, že v otázce eura já jsem srozumitelný a konzistentní 20 let. Holt nemám vliv jako Václav Klaus nebo Miloš Zeman, ale ty argumenty říkám vlastně prakticky stále stejné. Zajímavý je ten příklad toho Slovenska. Pan kolega zmínil pana Fica. Pan Fico zavedl euro, což je jako docela zajímavý. Ještě ho zavedl z hlediska konzistence názoru zajímavým způsobem, protože tehdy, když se ujal pozice premiéra v té době, kdy bylo Slovensko připravené na přijetí eura, ve volební kampani říkal, že ho v žádném případě nezavede a těsně po volbách potvrdil, že ho zavede. Mimochodem, pan kolega tady mluví
o tom, že Slováci nemají rádi euro. Já jsem teďka rychle tady hledal v telefonu, mám pocit, že podpora eura na Slovensku je někde mezi 70-80% a roste. Tím vůbec neříkám, že člověk se nemůže potkat s těmi řádově 20% nebo 25%, které to vidí jinak, ale tohle říkají ta čísla, to jsou prostě relativně stabilní čísla, čili myslím si, že pro Slovensko je toto jeden z kladů, ale zdaleka to není věc, která je to všechno potřeba vyvážit. Jinak ještě k tomu Evropskému parlamentu. Role Evropské unie je v tom, s čím končí David Marek, aby ta eurozóna byla co nejvíce stabilní, aby ty pravidla v rámci eurozóny fungovaly dobře. Stalo se spoustu věcí v rámci eurozóny, se kterých teďka máme benefit a jenom si to neuvědomujeme. Například vznikl projekt bankovní unie, který se zabývá společným dohledem, společnými pravidlami pro velké banky eurozóny. A myslím si, že s přispěním tohle pravidel Evropa na rozdíl od Ameriky třeba nepocítila nyní nějakou větší bankovní krizi, kterou by člověk očekával, že se stane v okamžiku, kdy ekonomiku rozkmitá covid, energetická krize a obrovský nárůst úrokových sazeb. Ty evropské banky to ustály ne náhodou, ale protože ty věci se prostě dělají dobře. A je třeba jako toho dělat víc. Chybí nám fungující evropský kapitálový trh. Doufám, že příští týden schválíme fiskální pravidla, které povedou ty nedisciplinované země, jakkoliv Evropská unie v průměru je fiskálně docela zodpovědná v porovnání třeba s Amerikou, se Spojenými státy, tak některé země Evropské unie mají velký problém s dluhy, Itálie, Řecko a tak dále. Doufám, že ty nový pravidla je budou tlačit nějakým směrem k větší odpovědnosti, ze které budou benefitovat nejenom jejich občané, ale vlastně všichni Evropané. Čili je stále co zlepšovat a to je ten úkol tady. Ale o tom, jestli přijmeme euro nebo ne, to se musíme rozhodnout my tady. Podobná otázka i pro vás, pane Blažko, ačkoliv se nebudu ptát, jak budete postupovat, aby bylo euro přijato, ve vašem případě pravděpodobně spíše naopak. No, podívejte se, pan kolega tady říkal, že má problém Itálie, že mají problém další země tam na jihu Evropy. A co Česká republika? Republika za vlády pana Fialy v podstatě, on sice říká, že to je Babišov, že tady se svádí všechno na Babiše a na Putina, ale že máme obrovský dluhy a půjčujeme si dál a dál, protože nemáme z čeho táhnout tady 500 000 Ukrajinců. Ještě nám hrozí, že nám sem pošlou další migranty, třeba ty země, které se jich chtějí zbavit. Jo? Takže my vlastně de facto nic nemáme. Nic nemáme. Podívejte se na skladbu průmyslu. Těžký průmysl ve své podstatě přestal existovat. Je tady jenom jakási automobilka, tadyhle u Kolína Toyota a to, v Mladé Boleslavi Škodovka. A kdo další produkuje tady v této republice? Zemědělci se bouří proti nesmyslům, který přichází z Bruselu, který jste odhlasovali. Protože vy jste byl taky jeden z těch, který zvedal ruku pro to, aby to bylo tak, jak to je. Takže já znova říkám, tohleto je věc, která vyžaduje opravdu, abychom se nad tím všichni zamysleli, aby každý dal svůj jakýsi návrh a aby se ty návrhy prostě někde opracovaly a řeklo se, dobře, jsme na tom takto, tak dáme lhůtu, že letos to nebude, příští rok to nebude, za 5 let to bude, protože ekonomika se snad zvedne. Ale jaká ekonomika, když tady průmysl je zlikvidovaný? Co se postavilo za těch 30 let od revoluce? Ani tu jadernou elektrárnu nejsme schopni dostavět, aby měla další blok, aby si Němci mohli svoje jaderné elektrárny zavřít. Přestože Evropský parlament hlasoval dvakrát, co já jsem tam byl, hlasoval dvakrát o tom, že jaderná energetika je perspektivní. Takže jako
Rozumíte? A z toho všeho lidé mají pocit, že se s nima nehraje čistě. A proto mají takový názor a takový postoj určitým otázkám, které dneska jsou na pořadu dne, jaký mají. Náš čas se pomalu chýlí ke konci. Poprosím vás tedy o poslední reakci na to, co zaznělo, pane Niedermayere, a poprosím velmi stručně. Ta naše ekonomika na tom není tak špatně a hlavně, co je podle mě obrovský úspěch našich 20 let v EU, že se u nás úžasným způsobem zvýšila životní úroveň ve všech možných oblastech a z hlediska kvality života opravdu už patříme k těm zemím na světě, ve kterých se žije nejlépe. K tomu, aby to tak bylo dál, tak právě potřebujeme konkurenceschopnou ekonomiku. Já se ani tak nebojím, že by u nás chyběl těžký průmysl a je spoustu věcí, kterým se u nás daří. Jsme velmi dobří v IT sektoru, jsme velmi dobří ve strojírenství a já věřím, že i ten automobilový průmysl u nás bude fungovat, ale ten svět se prostě strašně rychle vyvíjí a ono se nedá říct, my to budeme ignorovat, my se měnit nebudeme. Musíme prostě být mezi těmi, který z těch změn vytěží nejvíc. Já myslím, že jsme toho schopni, ale není to vůbec jednoduchý. A to euro je malá část, která by prostě mohla nám pomoct, aby se naše konkurenceschopnost zvýšila, protože ta změna jde hodně přes investice a přitahuje to investice. A já jsem rád, že vlastně pan kolega připouští, že po nějaké diskuzi, po které já taky volám, vlastně by padlo to rozhodnutí, že třeba za 3, za 4 roky, za 5 let to euro přijmeme, abychom to už vzali jako fakt. Připravili se na to, aby s tím ta ekonomika mohla počítat, by to takový pevný bod. A začali bychom řešit i ty ostatní věci, kterých není tak úplně málo. Bohužel ta diskuze se za těch 20 let jako moc nepohla a je to k naší škodě. Pánové, náš čas se nachýlil. Děkuji vám, že jste přijali pozvání k debatě. Mými hosty byli Luděk Niedermayer z TOP 09. Děkuji moc za pozvání. A na dálku byl připojený Hynek Blažko, nezařazený, zvolený za SPD. Za pozvání, paní redaktorko, byl to souboj nerovný a tudíž jaksi pro mě osobně dost nepříjemný. Pojď všem, mějte se hezky, krásně, Naschledanou. I vám děkuji, že jste se dívali na další díl pořadu Naše Evropa.